Dneska jsme naštěvili úžasný kostelíček, Eglise de Perex, ve vesnici Perex. Opravdu úžasný kostelíček, který tady městský plán udržuje v pořádku. Nádherně zrekonstruovaný. Máme tady i křtitelnici, originální, původní. Attendez, on va commencer par le début. Alors, j'ai commencé par cette toile. Cette toile, elle a été peinte en 1600 et quelques. J'avais entendu parler. Mmh. Donc, cette toile, elle est au Louvre maintenant. D'accord. Elle est à moitié plus petite. Mmh. Donc, c'est Moïse sauvé des eaux. Ça ne vous dit pas grand-chose? Si, mmh. si, quand même. Un oui. petit peu. Oui. Donc, j'ai fait une copie. J'avais le livre du Louvre où il y a petit. D'accord. Donc, vous l'avez fait à partir d'une petite image. Ben, gros comme une carte à jouer sur. Tady pan, místní pan, který se staral o tento kostelíček, v tomto kostelíčku vymaloval obrazy sám. Podle teda předloh, který našel, jednak ten našel v Louvru, podle předlohy z Louvru namaloval ten obraz, který v Louvru je malinkatej. Prostě úžasný kostelíček, který tady místní pán drží vlastně v patronaci. Úžasně udržovaný, s krásnýma vitrážema, prostě nádherný. Opět úžasný zážitek, dostat se do takových míst, k takovému člověku, který umí vlastně určitý věci. A jak sami vidíte, kostelíček je opravdu nádherný, udržovaný a bohoslužby se konají, takže nádhera.